Renault Talisman je vybaven systémem automatického vyhřívání a klimatizace. Můžete si zvolit jeden ze tří programů. Mírný, normální nebo rychlý. To umožňuje zjemnit, optimalizovat nebo zvýraznit výkon systému a dosáhnout tak zvolenou úroveň pohodlí. Levou i pravou stranu interiéru vozidla můžete nastavovat nezávisle. Funkce zvýšení viditelnosti umožňuje rychle odmrazit a odmlžit čelní sklo, zadní okno, boční okna a vnější zpětná zrcátka. Abyste si mohli být jisti nejlepší kvalitou vzduchu uvnitř interiéru vozidla, je k dispozici systém, který neustále kontroluje kvalitu venkovního vzduchu a poté automaticky přepíná režim recyklace vzduchu. Funkce deodorantu snižuje nepříjemné pachy v interiéru vozidla. Tato funkce je na časovém spínači a automaticky se zastaví po několika minutách.